Úvod druhé třetiny duelu o třetí místo v krajské hokejové lize vyšel lépe domácí České Třebové v bílém. Na 3-1 pro Kohouty zvýšil Tomáš Hřehák. V modrém hrající hosté Schocně následně inkasovali z hole Petra Vlčka. Hosté vyměnili brankáře, přežili šance domácích a sami v oslabení zahrozili. Při brance Jindřicha Kopsy jim přálo štěstí. Ještě před druhou sirénou je střelecký zápis Tomáše Prachaře vrátil zpět do utkání. Gólem na 4-3 dokázali potrestat sérii vyloučení domácích hráčů. Hráli jsme tam 2,5 minuty nebo 3 minuty ve třech, pak hned navazovala přesilovka ve čtyřech. Jo, a to stojí strašně sil a samozřejmě Choceň, to opravdu je to kvalitní tým a ty vám prostě góla z toho dají, umějí to využít a my jsme si fakt zadělali na obrovský problém. Na začátku třetí třetiny tak možná 583 diváků očekávalo drama. To však Kohouti odmítli. Góly Marka Hemského, Roberta Krejnuse a Petra Jandy jim v rychlém sledu přinesli vedení 7-3. Když Jakub Fůzik zvýšil již na 8-3, schylovalo se k choceňskému debaklu. Já si myslím, že trošku už bylo na těch obou mančaftech malinko to zklamání z toho, že nebyli v tom finále a myslím si, že jak jsme dali nějaký 5., 6. gól, že oni prostě to otevřeli a už moc nemysleli na ten zadek. 9. ráno hostím zasadil Ondřej Fousek. Při hře 3-3 dokázali modří brankou Miroslava Fischera snížit na 4-9. Ladislav Jindřich ale následně zakulatil střelecký účet domácích na 10 branek. Konečnou podobu dal výsledku Petr Janda. Kohouti tak rozstřílili Choceň 11-4. Podali jsme ostudný výkon, který jsme nepředli celou sezónu. Někteří hráči dnešním závodem tady skončili, že takhle se hrát nedá. Že za to něco berou a tohle je naprosto ostuda. Kluci se vrátili k té hře a dovedli ten zápas do vítězného konce. To, že to skončilo takovýhle výsledek, to je spíš pro lidi. A my jsme rádi, že se to na jednu stranu povedlo, že jsme se tady s nima důstojně rozloučili. Česká Třebová vysokým vítězstvím vykročila k zisku 3. místa v končící sezóně krajské hokejové ligy. Kohouti však musí 8. března zvládnout odvetu na ledě Spartaku. František Kusí, OIK TV.